Čaute letičky, čas na pre. Jak možná víte, tak Máňa začala chodit cvičit. Někdy chodíme spolu, ale někdy chodíme jenom já a potom Máňa, protože máme malýho a když máma nehlídá, tak musíme být někdo s malým. No a já už jsem byl cvičit a Máňa šla cvičit. Mluvím trošku protichy, protože tady je malý a spí. A jdu na ní udělat prank, že zavolám tomu mému kamarádovi, že si změním číslo a ať mi píše o 106. Když ona mohla udělat cuclek, tak já udělám, že mě podvedla. Ale hodíme to do jiného hlu. Takže, lidičky, nezapomeňte nám sdílet video a hlavně like. No, hej, Máňa šla cvičit a jdu udělat na ní prank, že ji prostě podvádím nebo tak. Tak já si změním tvoje číslo na nějaký číslo, co neznám prostě. A jak ti napíšu, že, byl, jako, že to byl dobrý den, ale anglicky jako it was a good night nebo good day, chápeš, tak už mi hned začni psát a já to nějak udělám, nechám telefon, aby zjistila. A musíme si udělat jako taktiku, že prostě nesmí zvednout telefon, ona bude volat určitě na 100%, myslím. Tak víš, jak to uděláme? Jak řeknu, že I'm coming over, jakože udělej schválně, že tam jsem nechal tu peněženku. No a jak napíšu, že I'm coming over, tak potom zvedni, víš. A potom jí řekneme, že to je prank, jo? Ale prostě píš úplně, jakože it was a good night a tak, že you looking forward to see me zase a tak, jo? Já ti napíšu, jak ti začnu psát, tak jdeme na to. Musíme jí zabít. Dobrý, čau. Jdeme na prank, Máňa se převlíká. Přišli jsme teď z města, udělala rychle jídlo a jdeme na to. Včera večer jsem nemohl to udělat, protože malý se zbudil, jak přišla z džimu. Takže jdeme teď, zkusíme to. Takže čau. Já nevím. Myslím, že tam v posteli. Není poslané. Ukáč, Mimi, ty či počlane. Co dělá? Fuj. Fakt? Jo, fuj. Ne. Jo, jo. Dík. Fuj. Fuj. Mamo, až ještě tam. Hej, jdu prostě. Hello. Hello, Lizzie. Hello. Sit down. Izzy, come try. Right. Mamo, psa rychlího. On se pokakal. Done yet? Hey,
Push? Eat. No, eat. Try, sit down and try, eat. I don't want it. Try. No, thank you, I have to sit here. Give me that number. Give me that phone number. This time. So? The telephone. The telephone. This time, the telephone. Hello, Burberry. No, but you have not the case Kravitika and Zitalia Nunevna. We need to speak to each other. Co to máš? Zprávy. Dejte, zavolej na to číslo, je to sem. Ne. Dej to sem ti. Ale tam není žádná to zprávy. Dej to sem ti, říkám. Proč to nejde? Udělej to, aby to šlo. No, co? Však, co mluvíš? Paťo, já ti říkám. No. No to je. Kde jsi byl včera? A kde máš peněženku? Jakou peněženku? Peněženku, přijď si pro peněženku, nechal si tam peněženku. Kde jsem nechal? Já nasměj se, Paťo. Kde jsem nechal peněženku? Sedí si tady. Ale ne, prostě kde jsem nechal, ale však nic. Ale proč se směješ? Ale ty se směješ, ty to vždycky už... Mám ti pejč, co se nevnoci? Ne, ještě ty do mě strkej. Ale počkej, však tam nic není. Dej, mě sám není. Zase jsi to vymazal. Ale co jsem vymazal? Teď to vymazal před mýma očima. Půjsa ránky, te gesky. Velké kolena, vyhrůzám. Se hádaj. No počkej, já mám peněženku, mám peněženku tam. Řekla bych, kde máš peněženku. Tam jsi teďka. Ukáž si peněženku. Kde? Vem si, vypadni pryč, vypadni. Ale já ti pár peněženku. Vypadni ty říkám. A už jsem ale nechoď. Proč hledá peněženku? Co zase tady? Protože je to buzerant. No co zase? Kde šifůče na to? Tady nějaká holčička mu píše, že si tam včera nechal. Jaká holčička? Ty tam včera nechal peněženku, aby se dělá frere. Ale, Majete, ty si dáš, že nesem. Vypadni ty říkám. Vypadni ty hodnej tu. Já vůbec není žádná frere. A vezmi ten telefon, ti říkám a vypadni. Vypadni. Tak já mi nemůžu spát! Ale nikdo mi nepíše nic, tak co mluvíš? Jaká peněženka? Páťo, říkám ti, vypadni. Jo, nevím, co ti je, ale... Dej jsem telefon, přísám, dej jsem telefon. Pakarní! Máš si nepakarní, dej. Pakarní! Kde voláš? Tomu člověkovi, kdo to je? No tak volej. Jak to může být nějaké číslo, to je neznámý číslo, pán, co to je? Tady na neznámý číslo. Paťo, já ti říkám, ukradněte ty. Ne? To co? To nikdo nic není. Jestli vypadneš ty, já vypadu. Ale za co? Co je čak? Mám mluvit? Co máš mluvit? Co tam vzalo? No co tam vzalo? Pérko. Pérko, co tam tam? I tady tvoje máma je plus prostá. Nebo jsi prostě vzal. No co tam vzal? No já to řekni. Šako, šopíči. No? No. Jsi se jen na ovčino, nebo co? Paťo, si jim nemesíš, že jdi. Jak ty nesíš, že tam nic není? Go fuck yourself. Jak ty nesíš? Go fuck yourself. Jak ty nesíš? I'm telling you to go fuck yourself. No kde? I don't care, go. Kde nesíš? Yeah, go. Kde? Where's your wallet then? Huh? Where's your wallet then? I'll show you. She was like, oh yeah, come and get your wallet. What the fuck? What, you think I'm stupid? You think I'm stupid? Oh, I don't think so. A co hledáš, Legeš? Peněženku. Dostal jsem tě! What are you saying, huh? Co? Hello, Izzy? To máš za ten minulý šek. Hezky. Jak jsi spadla? Tak počkej, uvidíš, co s tebou teďka já udělám. Dej, pojď sem. Ne. A kdo to je? I'm coming. Ojva.
To je to! Počkej, no ale to já jsem udělal takovou taktiku. Takovou taktiku. Ti nevěřím ani slovo teď. A mě z vás mě vedli. Ty koukouka neví co. Fliví, jak se mi klepe celý tělo. A z čeho? Koronavirus! Já jakom si jedu, jsem to nejí koronavirus! Dali jste, je dobrý, no. Good, good, dobrý. Bad. Čau. To spáčil jsem. Bude odpadat. Takže lidičky, lajkujte, komentujte a sdílejte. Uvidíme potom, co bude. Ha, nemáš na mě.